To, že fotbalisté z Lužic nejsou žádné fajnovky, nás přesvědčili ve chvíli, kdy se jemný sobotní deštík změnil v docela slušný slejvák. V tu chvíli se v zákulisí probíralo, zda plánovaný turnaj legendy se vrací začne na čas, nebo se počká, až déšť ustane. V tu chvíli bylo rozhodnuto, jde se na to. Legendy se vrátily na trávník té je Baníku Lužice. Co bylo cílem turnaje? Jedná se o akci Legendy se vrací, je to fotbalový turnaj, vlastně víceméně místních vysloužilců. Jsou to kluci, kteří tady hrávali od 90. let až do této doby. Každopádně jedná se o to, že ten turnaj je založený na tom, že by mělo být maximálně 5 aktivních hráčů, zbytek by měli být vlastně ti vysloužilci, kteří už nehrají, ale mají tady s Baníkem Lužice vlastně hodně toho společného. Kolik jste dali dohromady družstev? Měly být původně 4 družstva, staří páni, aktuální jednička a 2 ty týmy vysloužilců. Nakonec budeme hrát ve 3 týmech, protože je doba dovolenek a bohužel hodně kluků je v této době na dovolené. Ze kterých všech stran České republiky jste se sjeli? Zleva zprava Ostrava, Praha, myslím si, že kolem Brna něco a místních, ještě hodně těch místních odchovalců. 3 mužstva v červených, modrých a zelených dresech vyběhla nadšeně do deště. Jedním z družstev byl i tým lužického trenéra pana Josefa Staňka, který má mimo jiné na starosti také tréninky mládeže. Jakou základnu máte je Baník Lužice? Tak v současné situaci máme družstvo mužů, družstvo starší a mladší přípravky. Bohužel vzhledem k tomu, že je nedostatek hráčů, nemáme družstvo dorostu ani družstvo žáků. U těch mužů je to už stabilní, že teda hráváme tou 3. třídu okresní soutěží, ale spíš to gro té naší práce se směřuje na to, aby jsme pracovali s mládeží. Což je velice složitá situace. V dnešní době všichni říkají, že není dětí. Děti jsou, ale děti mají jiné aktivity, než je fotbal. Tak jak v minulosti na dědině byl fotbal a byli hasiči, tak teď je tady těch aktivit tolik, že prostě na ten fotbal už nám těch dětí, můžeme říct, že nezbývá. Na co byste mládež a děti nalákal? Můžu říct, že chodíme 2x týdně na trénink tady, hrajeme nějaké zápasy, kluci se podívají do okolních vesnic, a máme tady hlavně u té mladší přípravky tu skupinu těch rodičů velice takovou ochotnou a udělali, jak se říká, výbornou partii mezi sebou. A každý, kdo přijde nový mezi nás, toho uvítáme s velikou radostí a věřím tomu, že se tady vydovádí ty děti a že dojdou na jiné myšlenky, nebudou mít myšlenky jenom na to, že se budou v uvozovkách poflakovat po dědině a sedí u počítačů nebo u mobilu. Fotbal kluky otuží, zocelí, naučí jej práci v týmu a nakonec mohou po zápase zažívat pocity radosti ze hry, jako třeba pan Břetislav Balaja. Hraje se dobře, vidíte to sami, bohužel podmínky k tomu nejsou úplně absolutně vyhovující. Terén jaký je, ale je to pro všechny stejné. 6-2 výhra, jako na rovinu soupeř z začátku se cukalkal do odpor. Jo, jak dívka na prvním rande, ale prolomili jsme obranu a já si myslím, že ty góly ve finále byly krásné na to, že závodně z těch kluků nás to hraje asi 3 lidi. Tak si myslím, že i přihrávkově po technické stránce to bylo zvládlo celkem dobře. No, ta fyzická kondice, co jsem vykládal, všichni jsme kluci, kolem 40 už není tam, kde by měla být, ale za mě dobrý. Můžete ještě říct týmy všechny, které hráli? Tak zatím se odehráli 2 týmy, tým Puska pod vedením Josefa Novčina, tým pod vedením Petě Janoška, čím chci oficiálně poděkovat za to, že si vzal na bedra to, že ty lidi ovolal, dal to dohromady, protože to není jednoduchá akce, lidi mají rodinné životy. Každý toho má svých starostí dost a dal to dohromady, za tom patří veliké dík Baníku za zázemí a poslední tým je tým starých pánů, kterým všechna čest, jsou kluci už 50 nohdy plus a přesto do toho jdou a mám takový pocit, že to bude jeden z horkých adeptů na titul. A také, že ano, tým starých pánů a lužický tým 1 v zelených dresech zvítězili. Nakonec se hodí poděkování všem, co se zapojili. A jestli by se mohl teda poděkovat, tak by jsem poděkoval sponzorům, to je obec Lužice, za nějaký dárek, který nám dali vlastně pro nejlepšího hráče a pro tým. Restaurace Armia Hodonín, ty nám taky věnovali nějaké poukázky na občerstvení, dále samozřejmě zázemí Baníku Lužice a všem dobrým lidem, kteří se na tom podíleli.